90% na iOS a Android dělá jako charitu, to tak jako už taky není. Ok, tak poslední dotaz máme, jestli ještě někdo chce. Ano? Jo, my to nějakým extra velkým způsobem neřešíme, my jsme se s tím snažili trošku bojovat ze začátku. Poměrně pekelně se nám to vymstilo, takže od té doby jsme si řekli, že Piráti, nechci to Piráti a lidi, kteří si to chtějí koupit, tak ať si to koupějí. No, my jsme tam jednu dobu měli v jedné aplikaci takovou super detekci jako Pirátu, kde jsme opravdu zjišťovali, jestli je jailbreak a něco všecko. A stalo se nám to, že jsme označili jako piráty i ty, kteří si to legálně koupili, a pak nám lidi byli hrozně naštvaní, že si prostě koupili aplikaci, že jako mi říká, že jsou piráti, jo. Takže jsme hnedka vydali update, tohle všechno jsme zrušili a prostě na ty piráty, jako my si myslíme, že když to někdo upirátí, tak aplikace se mu líbí, tak si ji pak třeba taky koupí, jo. Protože ono, u ty pirátské aplikace nemáte updaty, prostě takový jako, může tam mít věry nebo tak, takže myslím si, že u nás to není zase takový problém jako třeba u her. My nějak trackujeme celkový instalace, takže víme, jaký ten poměr je a není to nic jako hroznýho, je to třeba 30% těch pirátů nebo tak, není to nic šíveného. Takže. No nicméně taky ty aplikace, jaký děláme, tak prostě když máte děti, tak jako rádi tu stovku dáte, než někde upirátit APKčko a pak jako zjistí, že to úplně třeba nefunguje, že tam něco vám napíše nějakou hlášku a podobně, takže lidi jakoby za to ty peníze rádi dají. To samý profi fotografé, když jedou na nějakou cestu, tak radši teda dají tu stovku, než aby pak neměli otagované fotky, takže tam si myslím, že jakoby u těch našich aplikací, které děláme, tak to není takový problém. Tak jo, tak díky moc. Ano. Budeme pokračovat. Tak vás zase poprosím trošku o sklidnění, díky. A ještě bych měl takový oznam, přesně za měsíc, tedy 28.5. budeme jako GDG Brno pořádat Google I.O. Extended. Jestli jste o tom slyšeli, tak to je v podstatě živý přenos, budeme streamovat to, co se bude odehrávat v Americe, Google I.O. konference, takže bude přenos keynote. Jo, můžete se registrovat, bude to pro 100 lidí, kapacita. Veškeré informace zase najdete, co jsem ukazoval předtím, ten web, takže buď gug.cz, anebo na G+, nebo na Facebooku, normálně si najdete GDG Brno a tam bude patřičná událost k tomu. No, teď už předám slovo tady Martinovi Krčkovi z Madfinger Games a ten vám povykládá o tom, jak vydělávají miliony na zabíjení zombíků. Dobře, díky. Funguje ten mikrofon tam nahoru? Skvělý. Možná ne, všichni znají Madfinger Games, tak já k tomu řeknu jenom pár slov. Strašně se mi líbilo, jak tady kluci přede mnou mluvili a byli značení z toho, jak jsou takový to malé studio. My jako Madfinger Games jsme byli taky malí. Před 4, teďka je to 5 let, začali 4 kamoši, kteří předtím dělali taky hry. Ale řekli si, hele, mobilní telefony začínají, aplikace se na to jenom hrnou, zkusme udělat taky něco z toho. A ty 4 lidi měli různé profese. Byl tam jeden hudebník. Je tady nějaký hudebník? Nikdo? Jeden. Byli tam 2 grafici. Nějaký grafik je tady? A byl tam jeden programátor. Což je strašně důležitý z toho pohledu, co oni už od začátku chtěli dělat. Že říkali, když chceme udělat skvělou aplikaci, skvělou hru, tak to není jenom to naprogramovat. To umí tady většina z vás. Potřebujete nějaký grafiky, aby to dokázali udělat, aby to bylo hezký a někdo tomu dá nějakou hudbu. A tak se začalo před těmi 4-5 lety, byly 4 a dneska se to trošku rozrostlo, udělali jsme několik her a teďka pustím první video, abyste měli představu o tom, co vlastně děláme. To první. To ještě není ono. Je to možná drastické pro někoho, ale snad to zvládnete.
Takže to jsou tři hry. A jak vidíte, ta grafika je naprosto perfektní. A co je úžasného? To jsou mobilní hry. To jede na mobilních telefonech, na tabletech. A to byl ten cíl, který jsme my chtěli udělat. V tom videu hraje někdo Detrigra tady. Tak pár jich tady je. Bylo vidět, že kolik jsme měli downloadů celkem za všechny hry. Pamatujete si to? 60 milionů. Kolik si myslíte, že jich bude teďka? Za chvilku. Můžeme bušit ten slide. Ne, ten slide ne. Téměř. Ono jich bude 100 milionů. Což je jako úžasné číslo, ono se to někdy teďka stane. Ještě tady mám jeden slide, kde opravdu tu grafiku, to si nejenom my snažíme dělat, ale i se to v různých soutěžích dostáváme ocenění. To je například za aplikaci, která se jmenuje Monzo, ta není střílečka, dneska o ní moc mluvit nebudu. Je taková virtuální stavebnice a to jsme získali jako nejlepší grafika před měsícem v San Francisco. Takže zpátky k tomu. Máme těch 100 milionů, řekl bych, šťastných hráčů. A teďka, jaká byla ta cesta, jak my jsme se k ním dostali? Protože na začátku se uvažovalo, tak jakou zvolíme strategii na ty naše hry? Budou placený? Asi jo, protože je to nejjednodušší. Takže se řeklo, dobrý, dáme cenu u toho samuraje, co tam byl jako první, $5. Prodávalo se to, bylo to pěkný, bylo zajímavé na té hře, že bylo tam hodně násilí, bylo tam hodně krve, ale ta grafika byla v té době tak úžasná, že Apple a i Google řekl, hele, to se nám líbí, my to featurenem, zpromujeme to a tím se to dostalo trošičku do povědomí. Ale i tak jsme se pohybovali v řádech jako několik desítek, možná stovek tisíc. Takže pak jsme přemýšleli nad tím, co bychom s tím mohli udělat a jak ty další hry dělat. Má to pokračovat, že se za tu aplikaci platí, Piráti a tak dál, nebo může být nějaká jiná možnost. Co mají ty obrázky společného? Dostane tričko. Zkusím napovědět. Prosím? No, skoro, je to... Ops, pardon, to bylo tam nadhozen tím. Že je to zadarmo. Protože my jsme si řekli, ty nejlepší věci jsou zadarmo. Tak my jim tu hru dáme. To znamená, že teďka ten poslední Detrigger 2, který je okolo 2 let, teď tomu bude, máme tam i 40 milionů stažení, jsme řekli, že to dáme zadarmo. Stejně tak, jako to udělal Google svého času. Dal vyhledávač. Spousty nástrojů, Google Analytics, dává to zadarmo. Ale pak je otázka, na čem teda vydělat. Takže kdybych si zhrnul, co se vlastně, to jsou čísla někdy, z přelomu roku řeknu o tom Detrigru, co my tam máme. 40 milionů hráčů. Denně to hraje asi 700 tisíc hráčů. Jenom opravdu malá část je těch platících, protože v aplikaci si můžou něco koupit. Lepší zbraň, nemusí tak dlouho čekat. Ale najednou máme ohromnou databázi nebo ohromné množství lidí, kteří denně hrajou tu hru a když se jim líbí, řekne to svému kamarádovi a šíří se to dál a dál. A to je to, čeho jsme my chtěli dosáhnout. Běží nám to na iOS a na Androidu, tam je vidět trošičku ten rozdílný poměr těch hráčů. Pak jsme přišli na Facebook jako další platformu, zkoušeli jsme Amazon, zkoušeli jsme Samsung, Detrigger je od Velikonoc na Windows Store, takže tam máme za chviličku taky co porovnávat. Víme o těch hráčích spousty informací. Mezi největší země patří Spojené státy, tam jsme asi z 30%. A teďka podle platform se to už liší. Na Androidu tam máme Rusko, Brazílie. Když jsme na iOS, tam je trošičku jinak to poskládané. Ale celá aplikace Detrigger je, nebo ta hra je přeložená do 10 jazyků. Takže to je asi, jak ta hra vypadá. A to, na čem my tam vyděláváme, je, že máme nějaké procento hráčů, kteří si řeknou, dobrý, já vezmu ty svoje peníze, dolary, eura a koupím si něco. Koupí si virtuální měnu a za ní si může říct, koupím si
lékárničku, koupím si zbraň, koupím, když se dneska vyrábí zbraň, musí čekat 2 hodiny nebo 24 hodin, tak já si to urychlím, protože má tu volnost a může to udělat. Stejně tak jako v reálném životě. Můžu jít domů pěšky, nebo si můžu vzít kolo, nebo si můžu koupit auto, nebo si můžu půjčit to auto. Takže my mu tímto dáváme takovou volnost. Kolik si myslíte, že tak je platících? 10%. Pohybuje se to opravdu mezi 1 až 3%. A teď záleží zase, jaká země. V Číně, v Rusku, v Brazílii to procento bude jiné. Takže máme tam tady tento způsob příjmu, ale pak jsme si říkali, no ale ti spousta lidí, kterých je tam těch 700 tisíc denně, co s nimi? My bychom mohli na tom vydělat taky nějaké peníze. A ta další věc je, ještě než se k tomu vrátím, v tom shopu, jak my máme uvnitř aplikace, tam je potřeba přemýšlet o tom, jako o tom reálném obchodě. To znamená, že co ty lidi mají rádi. Můžeme to sledovat z různých analytických nástrojů, můžeme tam dělat cross-sell, řekneme, teď máme víkend, tak teďka slevníme toto zboží a je tam vidět hnedka nárůst. Ti lidé chovají se a jednají úplně stejně, jako když vám přijde leták a jdete do toho Kauflandu a koupíte si to, protože jste to několikrát viděli. Takže děláme tam různé aktivity. A je tam zboží v hodnotě od dolaru až po x dolarů. A tak jsme chtěli udělat takový pokus a před asi 14 update a přidali jsme tam novou zbraň. Zlatý AKčko. Úplně stejná zbraň, která tam je, jenom je zlatá. Protože mezi těma x miliony lidí jsou lidi, kteří řeknou, co to je za těch 50 dolarů, co ta zbraň stála, 50 amerických dolarů, si můžu koupit svoji vlastní zbraň. Jiný komentář na Facebooku byl 50 dolarů. Je to drahý, ale já to chci. Dnes si to koupil, a screenshot a šíří, hele, já na to mám. Stejně jak v reálném životě. Lidi si kupují značkové věci, ne protože jsou lepší, má to o 10% lepší dostřel, ale protože je to zlatý. To znamená, že i tady v tomto, stejně jak kluci říkali, zkoušejte různé věci. Poslední nápad byl, že bychom dali střelecké brýle, ty průsvitné. To znamená, že jenom in-app a do aplikace nic nemusíme dávat. Pak máme tedy příjem z reklamy. Reklama se může zobrazovat v mobilách, což určitě znáte, jako banner, který tam stojí, říká, jak je to skvělá aplikace, co umí kliknout a stáhněte si tu aplikaci. Nebo to může být video. 20 sekund pauzy. Lidi to znají z televize, že jo, tak proč by to nemohlo být i v tom. A třetí druh reklamy je takzvaný rewardy. Řekneme mu, hele, ty potřebuješ zlaťáky, buď můžeš jít do shopu a koupit si to. Pokud seš třeba z Česka a nechceš utrácet peníze, tak se podívej na reklamu. Nebo jiná odměna, stáhni si, nainstaluj si tady tuto hru. Tak a za to mu on dostane zlaťáky. Takže toto jsou možnosti, jaký on ten hráč má a jak my mu tu reklamu mezi tím můžeme servírovat. A reklamu s tou má zkušenost úplně každý. Zapne si televizi, rádio, jde do školy, jde do obchodu, otevře schránku, všude reklama. Je to věc, která může někoho otravovat, ale spíš ta naše zkušenost je taková, že ti lidi to berou, že to je součástí, normální součástí hry. Ale otázkou je, kdy to zveřejňovat, tu reklamu. My tu reklamu dáváme poprvé asi po hodině hraní a potom máme podle statistik, že jeden hráč hraje 3x za den po 10 minutách. Tak jsme říkali, no tak si to dáme třeba po 15 minutách, takže jednou za tu seanci to uvidí. Tak jsme si zase s tím hráli a zkoušeli jsme, kam můžeme až jít. Když jsem byl před tím měsícem ve Spojených státech, tak jsem se díval na kabelovku. Byl tam, myslím, Rambo. To je klasický film, že jo, trvá hodinu a půl. Tam trval asi 4 hodiny, protože každých 5 minut byla 6-minutová reklama. A tak si říkám, asi jsou na to zvyklí. A tak jsme řekli, že lidem ve Spojených státech budeme dávat reklamu po 5 minutách. A je to v pohodě. Kdybychom to udělali tady, tak to by byl trošku problém. Ale nám stačí 7 minut. Kde to zobrazovat? Zase reklama, s tím se dá hrát. Je to v hideoutu,
To je, když přijdu, skončím misi, takže tam se podívám, co je nového, co můžu dál dělat. Nebo když jdu do obchodu a nic si nekoupím a odcházím z toho obchodu, tak mu můžu nabídnout, hele, nic si nekoupil, ale můžeš teď si dostat tady nějaký zlaťák. A otázka je, jestli to ukazovat reklamu platícím hráčům. Takovým zvykem bývá, že když někdo zaplatí, tak se zbaví i reklamy. Jenže když si někdo koupí něco za dolar před rokem, je to ještě platící hráč? Nebo není? Vyzkoušíme. Potom jsme přemýšleli nad tím, že co v hrách téměř není, a to je takový jakoby product placement. Reklama byla klasická, ale toto je obrázek přímo ze hry. A tak my tam přemýšlíme, co tam dá, dáváme tam různé nápisy, pak nám píšou Číňani, že ten nápis něco i znamená. Takže si říkáme, dáme tam reklamu. Kdyby tam bylo Coca-Cola nebo Monster Energetic Drink, klikni si sem, dostaneš dolar a, nebo dostaneš zlaťák a ještě nějakou energii navíc. Takže to je věc, kterou bychom chtěli vyzkoušet. A teďka ten příjem. Když se podívám, jaký máme příjem, tak toto je vytažený z jedné sítě, kterou my používáme, tak nějaký 4 dolary. Průměr na zisk. Je to hodně nebo málo? Dá se to zvýšit? Dá. Pojďme se podívat teda jak. Musíme si jenom proto říct. A ono je tady problém, že když máme takové miliony lidí, kdo je to ten průměrný hráč? Takže se na to podíváme trošičku podrobněji. Tady vidíte, jak to třeba kolísá, že tam byla středa, měli jsme tam turnaj, vyskočilo, to byl víkend, víc lidí tam bylo, víc času trávili ve hře, dali jsme jim nějakou událost, aby tam byli další dobu, a tak ono to roste. Takže když my se podíváme, podle těch platform, najednou na Androidu jsme jenom na 2 dolarech. Asi Velká Brazílie. Ale na iOS, Spojené státy, Velká Británie, 9 dolarů. To jsme na dvojnásobku toho, co jsme byli. A ty lidi nám to zadarmo dávají. Amazon, tam je to trošičku horší, i když se to zlepšuje, protože spíš je problém s tím jejich storem, než že by ti uživatelé byli špatní. Ale tak se podívejme teda na ten iOS. Z čeho se to skládá? Máme 10 dolarů. Jsme přeskočili tu hranici 10 dolarů a to máme za video. To znamená, že nějaký inzerent dá video a je schopen zaplatit 10 dolarů za to. Takže můžeme ten poměr banner versus video trošičku změnit a jsme na 10 dolarech příjmu. Podíváme se na země, protože to je zase další pohled. Setřídím si to podle toho, kde mám největší CPM. 40 dolarů ve Švýcarsku. Ale kolik je tam hráčů? Česká republika. 0. Zajímavý, tady žádný inzerent nemá žádnou, nebo zrovna v této síti nebyl. Takže jsme se podívali na to obráceně, kde my vyděláváme nejvíc peněz. Takže to bylo ve Spojených státech a je tam nějaký ECPN, jsme na 13 dolarech. Japonsko, úžasná země. Tam mají rádi zařízení, mají peníze a když je něco baví, tak si to koupí. Nebo klikají na reklamu. Ale tak se podívám, že třeba v Rusku jsme někde pod 5 dolarů, nebo okolo 5 dolarů, v Brazílii je taky 4. Jak říkám, jsme si tak dobře, tam by se to dalo zlepšovat. Takže potom ještě přichází další pohled, že mám například tyto země a mám jednoho providera. Kdyby toto, teď fakt nevím, z čeho to je, ale je, co my třeba používáme několik těch reklamních sítí, jedna z nich je třeba Charboost. Takže my víme, že ona je nám schopna dodat do Brazílie pouze 30% reklam, že těch žádostí je 3x víc, než je schopen Charboost dostat. Tak když do toho my zapojíme další síť, tak najednou to zdvojnásobím, ty peníze. Takže najednou mě tímto rozpadáváním po jednotlivých zemích, po jednotlivých platformách se dostanu k tomu, že mě jeden reklamní partner nestačí. Že můžu mít 2, 3 a můžu jít porovnávat, že Charboost mě tady nabízí 5,90 v Rusku, ale pokud si vezmu reklamního partnera Yandex, on má asi nějaké své místní kontakty, své vlastní inzerenty, tak se dostane asi mnohem víc. Takže ta cesta je, že i v té reklamě jsme schopní nahoru. Dalším zdrojem příjmu může být, jak všichni chcou, offline multiplayer, aby byl. Udělali jsme takovou deskovou hru, všichni psali, za jak dlouho to bude vyrobený, kdy se to dá koupit, a pak jim došlo, že to bylo na apríla.
Takže možná na Kickstarter nebo na něco podobného může se to zkusit, ale ty lidi by to chtěli. Takže to je taková spíš jenom teoretická možnost. A co pak je zajímavé, jak tady i mluvili kluci, že spousta lidí jde a než si nainstaluje hru, jde se podívat do Google Play, na YouTube a podívá se. Je to opravdu jenom reklama, protože určitě jste viděli všichni reklamu na Boom Beach. Úžasný maník, běží, je tam dělo, střílí se, ale ta hra je úplně o něčím jiným. Nějaký malinký čtverečky se pohybují a to je asi ta hra. Takže ty lidi jdou, podívej se na YouTube a podívej se na to, ten gameplay, jak to opravdu vypadá. A my jsme začali pracovat s YouTubem, máme tam strašně málo subscribers. Takže kdo nás subscribe, dostane tričko, dneska ten první, tam je jeden. Nebo to byl dotaz jenom? Jo. Tak si to zkontroluj, pustíme si druhé video. Tak já si to můžu poslat. Si pustíme jedno video, protože my těch subscribers tam máme asi 32 tisíc. Což nám ještě negeneruje moc peněz. Tak vám pustíme trošičku takový jiný film. Byl svatýho Valentína. Ne, máme se rádi všichni. To už nikdo nevidí. Takže to byla jenom ukázka toho, že najednou vám je schopna ta hra generovat i spousty jiného. Takže to je věc, na kterou bychom, na co se my teďka soustředíme. A ono je to slyšet i od samotného Google, který ví, že jsou takové tři směry, kterým jdou. Děti, videa pro děti, speciální aplikace, pak je hudba a pak jsou hry. Spousta lidí tam hraje ty hry. A tady u těch gameplayů už neplatí to, že je to pouze do minuty. Tam jsou, když se podíváte, nejstahovanější nebo nejvíc video, který má gameplay, je třeba Minecraft. Nebo tady od nás, že z arény tam někdo nahraje 15-minutový video, to je přesně to, co ty lidi chtějí. Takže jsme si říkali, jo, další zdroj příjmů, který můžou generovat vám hráči, nebo sami, když něco máte, se to může taky generovat. Takže, to byl ten film. Takže takový kratičký zhrnutí. Udělejte skvělou aplikaci. Ta aplikace bude skvělá, musíte se s ní chlubit, musíte všem říkat, že je tady, protože pak si vás všimnou. V té miliardě aplikací je to těžký, ale základ je toho fakt odpracovat si to. Stejně jak kluci, co říkají, u nás za ty 4 roky je nás 65. Kdyby jsme měli v Brně 20 programátorů, tak je vezmeme hned. Prostě nejsou. Stejně tak jako grafici a všechno ostatní. To znamená, skvělá hra a je tím základem. My jsme se rozhodli cestou free to play. Dáváme to všem, hele, hrajte si. Kdo chce, může kupovat, kdo nechce, tak se bude dívat na reklamu. Zkoušejte další věci. Takže to je, myslím, že všechno. Jestli vy máte nějaké otázky? Ano. V práci. My jsme se rozhodli kdysi pro Unity, takže v Unity děláme a tam postupně přicházejí takové ty možnosti to vyexportovat, já nejsem programátor, takže jako udělat z toho pro jiné platformy, tak je to jednoduché. Problém to ale přináší v tom, že najednou podporujete x těch platform.
takže musíte mít support a hlídat verze, hlídat chyby a tak dále. Ale který jsme náramně spokojení. Oni nám pomohli na začátku, proto mi, když se spouští hra, tak je tam jako logo a tak dále. Stáhnu si někdo Detriggera zatím? Teďka během té prezentace? Tak stahujte, mám tady poslední tričko. Láska? Já si myslím, že se to tam jenom vyexportuje a snažíme se toho dělat, aby toho bylo opravdu co nejmíň. Protože ono už i tak je to jako těžký. No. Ono mi třeba u toho Detriggeru máme Facebook, který vypadá zajímavě, ale máme tam z našeho pohledu, řekneme, jenom 2 miliony hráčů. Jo, dělal se Amazon, dělali se Samsung a každá ta platforma přináší, že se to musí otestovat na všech těch devicech. To znamená, že jdeme tou cestou, aby to bylo co úplně nejjednodušší. Do toho Chrome přestal podporovat jak se to jmenuje, WebGL. No, takže facebooková aplikace se musí použít nějaký něco. Bohužel teď jsme odkázaný třeba na Unity, který říká, hele, až od další verze to budeme umět, která přijde, doufám, je dřív, než se to úplně vypne. Stažená nejde Trigger? Ne, ještě ne. Jo? Tak se pak, jo. A tak se pak dostal. Tak jo? Jestli už nemáte žádné otázky? A. Snažíte se teďka dělat jakoby spíš nový aplikace nebo vylepšovat ty stávající? Jakou teďka volíte strategii? Shadowguard Dead Zone je jedna z těch her, co tam byla, je to multiplayer. Opravdu, na mobilu můžete hrát, vytvořit si partičku s 5 lidma. Je to pro nás stará aplikace, 3 roky. Jsme ji nechtěli podporovat. Jsou tam spousta cheaterů, podvodníků a tak dále. My jsme to nechtěli podporovat, nedělali jsme ty upgradey. Oni napsali, ta komunita, ona je malá, jo, 80 tisíc lidí to hraje denně. To jsou ohromná čísla, ale jako pro nás malinká. Udělali petici, napsali to na Pocket Gamers a všude možně, hej, Madfinger, zachraňte tuto hru, to je úplně boží, skvělá. Tak jsme udělali takový pokus, že jsme oddělili část kódu, který šel, a dali jsme to té komunitě. A řekli, chcete nový mapy, chcete nový zbraně? Jo, můžete si to udělat tady šéf komunity a dělejte. Takže to je, co se s tím dělá, ale chceme jít dál, protože ty lidi, přece jenom ti zombíci, nejsou úplně jako super, jsou unavení z té práce, takže se vymýšlí něco nového. My teď pracujeme na hře, která se jmenuje Unkill, zase zombíci, zase střílečka, ale taková jako jasnější, jo? To je, bylo takový ponurý, to je takový, teď to bude veselý. A jednodušší, jo? Že tam fakt můžete přijít a střílet a konec, počkáte střílet a počkáte 20 sekund reklama, počkáte. Takže to by mělo být na, teď chystáme soft launch na to na E3, což bude za měsíc představený a chtěli bychom to teďka ukázat a pak někde na podzim máme ještě jednu další hru. Takže my chceme si říct jako 1, 2, 3 hry, to by bylo ideální dělat každý rok. Ale podobně, jak vy jste říkali, že jo, ta doba na vytvoření hry se strašně zkracuje. Jo, ale pak je vidět ten tlak, že fakt jako za 3 měsíce, co je možné udělat a jak se to posouvá, ale fakt se snažíme, aby ty 2 hry za rok vznikly. Zynga má údajně 30 prototypů ročně a údajně ročně 4 hry. Kolik vašich nápadů, to znamená, že mají 30 prototypů, že ještě mnohem více těch nápadů, že jo? Kolik má vašich nápadů jako dopustí? No, těch marketingových hodně není jako realizováno. Protože něčím přicházím a fakt není čas, a on není čas jako nikdy na to. Těch nápadů je tam mnoho a taky my třeba o Unkilledu se bavíme téměř rok, o čem by to asi tak mohlo být. Jo? Na jednu stranu, jak to postavit tu hru, aby to neodlákávalo lidi z Detriggeru, ale aby to bylo nějaký takový ideálně propojení. A poslední věc, co jsem neřekl, co je zajímavý, že my jsme do reklamy, do placené reklamy, nedali ani dolar. Tak jo, díky.
A blížíme se do finále, já bych rád představil Junaita, který nám řekne poslední... poslední prezentaci na téma strategie, co se týče uživatelů a tak dál a tak dál. Takže, I think you... I didn't understand even a word what you said, but I'm sure it's good stuff. Hi everybody, my name is Junaid. I'm here over from Dublin, Ireland. I'm working for Google for the last 4 years. And what I'm doing at the moment is I'm doing the strategic partnership management for Google AdMob, which is a mobile advertising platform, which you have been already familiar with from the previous presentation. And today I'm going to talk about, in general, the ecosystem that Google has been building upon the mobile applications and the games, and the product suites that we are offering to the app developer ecosystem around acquiring, monetizing, and retaining your users. So to start with, Google has been building a successful development platform around Android, and then this is a three-pillar ecosystem where we need to think about development, distribution, and then monetization. So when we look at the development piece, that's where we have Android as a successful platform where we allow the developer ecosystem to build their applications and games. And then when it comes to distribution, we have Google Play, we have YouTube, and we have Google AdWords, which allows you paid advertising solutions. And then the last pillar of the triangle is monetization, where I'm going to talk about more specifically today, tonight, about Google AdMob. And when we look into the life cycle of the product of Google AdMob, it was meant to be a mobile ad network, but when we look at the needs of the developers and the ecosystem around it, we understand clearly that AdMob cannot only function as an ad network because developers need much more than it from a simple ad network. First of all, we need to understand we should let those developers leveraging the user audience understanding and then take necessary actions based on the data. Today I'm going to talk a little bit about data because it's really important because when you look at all the apps available today in the market, they are functioning, they are operating upon the data that you transfer as a user to their servers. So we can do anything around with mobile applications today. You can pay a bill, you can call a cab, and then you can meet your friends, you can heat your home before leaving your apartment. So that's why those applications is operating as a smart solution, is a smart help for all of us, and we need to make them even smarter without interfering the user experience. So everybody hates ads, this is a fact, and what we are trying to build around AdMob is to build the smartest ad ecosystem to give developers a glimpse of how it could be a part of their positive user experience as well as creating monetization assets for the developers. And from the user perspective, we need to make sure we are showing the right ad to the right user at the right time so that we do not interfere any positive user experience from any application or from any games. And when we look at the phenomenal growth of mobiles, mobile in general, not only specifically for mobile apps, we clearly see that the mobile usage has been rapidly increasing. So does the mobile connections. When we look at in 2014, we have seen 7.4 billion mobile connections. And then nearly all growth is coming from smartphones, which is the 88% of this traffic. And mobile apps has been the major growth of this mobile growth. And when you look at the time used in the time users are spending in a mobile application in a month, it's 30 hours, which is already tremendously high, to focus on this area, to focus on the mobile apps, not only as Google, but also as the users and as the developers. That's why I'm trying to increase your awareness today. This will be my goal within this session, to understand why Google is heavily investing in the mobile apps ecosystem, not specifically on the ads area, but in general. And then as a user, how you can see this investment from big tech giants like Google and how you can perceive and comment on it.
And when we look at the app's contribution to the growth in data, we have been working with so many app developers and game developers to understand how many data they have been receiving in a day from their users. This is tremendously high when you look at the example of Hind Climb Racing, for example. Like Hind Climb Racing is a game, if you don't know about it, from Fingersoft Games, and they have attracted more than 5 million downloads up until now. And the data that they have been receiving in their service is just mind-boggling. It's not only because this data is coming from their users, it's also because this data can shape their business, can shape their games, and should do. But if, from a developer perspective, if we are not able to leverage this data and turn it into actionable insights, then we would not be able to leverage this data from a monetization point of view. That's why I'm going to talk a little bit about today how data is important and how we can use this data to create smart products around it. So what Google is trying to do with all these phenomenal mobile growth, specifically on mobile applications, and with all these tremendous data that mobile app developers have been possessing, we are trying to build a smart mobile ads platform where we can target the right users at the right time, but also show them the relevant content for monetization piece, and also giving the developers the right tools for meaningful and for successful app install categories. App installs is the second functionality of the product that I'm going to talk about today. AdMob is not only a monetization platform. You can also use AdMob to drive app installs. And as Google, we have been also investing a lot into this area. First of all, I'm going to talk a little bit about how we can convert our users into successful and paying users with the new functionalities, with the new product launches that we have been offering around the app installs. And then I'm going to talk about more specifically monetization. Just to get to understand the audience a little bit more, how many of you have a published application in one of the respected stores today? Okay, and how many of you are planning to publish an app soon? Okay, this number is even more. When we talk about user acquisition can be organic and can be paid. So I'm going to talk about the paid user acquisition, and that's where Google is offering a product called Google AdWords. And via Google AdWords, you can drive app installs on CPC and on CPI models. CPC is cost per click and CPI is cost per install. And with AdWords, for the app developers, what we are trying to do is we are trying to allow these app developers to reach out to those valuable user categories so that they can reach out to the valuable users. It's not only downloading, it's not only attracting users or buying traffic, but it's also giving the quality traffic to the developers so that developers can leverage the in-app purchase revenue or monetization from these users. That's why we are building up a platform to be functional around multiple platforms. That's why AdMob is also supporting iOS and Android. And analytics is just a part of AdMob. What we have been trying to achieve is we have been trying to focus AdMob as an ad server platform. And by building Google Analytics in the center, we are trying to give the developers the ability to attract all the data and to turn these data into actionable insights and so that they can monetize well with this data. And when we look at the Google Analytics penetration, the Google Analytics for mobile apps penetration in the market, we have seen that thousands of app developers have been using Google Analytics for apps today, but only 20% of them have been using these reports from Google Analytics as a deployment source. And this is pretty important because when you look at the churn rate in your applications or in your games, you can see that these reports and the crashes and bugs have been the major source for the uninstalls. That's why an analytics tool doesn't have to be Google Analytics. An analytics tool is extremely important from a mobile app developer perspective to understand the real cause of any bugs and crashes and to take an actionable item on it. So data is important, and from Google Analytics, we are positioning data
not only showing relevant ads to the relevant users, but also trying to understand the user and the user pathway until the install of the mobile of your mobile application or of your game. So you can buy traffic from an ad network, or you can drive organic installs with multiple ways. And at the end of the day, one of the great insights for you to understand the usage behavior or the user behavior could be to see the pathway that all those users are ending in your application, and the retention rate and the frequency of the usage of those users who are in your mobile application, who are already your active users. That's why showing ads can be really tricky for those users, because the least thing that you want to do is to distract those users with those ads only for the sake of making money. Yes, we understand the real need that you need to show ads to your users because you need to monetize your application one way or another. And as Google AdMob, what we are trying to achieve is we are trying to focus on the positive user experience to show the ads to the users at the right time. That's why we have been offering Google Analytics as the core functionality of AdMob and trying to understand showing the ads to the people who like the same type of your app and who have spent X amount of money in your application. So I'm going to talk about a new functionality within the product, which is acquiring users predicted to be IAP spenders. And as most of you can predict, like, those users who have been already doing in-app purchases within an application is highly valuable for any app developer. And if you are running a paid user acquisition campaign, targeting those users and letting them install your applications is really important for you. That's why we are allowing now our developers in the beta stage to target those specific users who have spent X amount of value in the last 90 days and target those specific users for the app install campaigns that you are creating with AdMob. So average revenue per user is a really valuable report that you can find under the analytics functionality within AdMob. And average revenue per user helps you understand how much that you can spend on acquiring users, because it's not only acquiring users, because you also need to make sure those users are providing you monetization capabilities, either with in-app purchases or with ads or with different ways. And average revenue per user is a report where you can cross-check your spendings for user acquisition. And in order to create a sustainable and successful business, this cross-check will be highly important for you. And lifetime value reporting. So this is also a beta stage report in mobile app analytics. And apart from average revenue per user, lifetime value reporting is also important for you, because this report can give you the full life cycle of a user and how much you are making per lifetime value. And analyzing this long-term value of users is not only going to give you an action on acquiring new users, but also it will give you an understanding of the life cycle of your application or of your game for specific categories and for specific verticals. You can break down this report per countries and per demographic information as well. So the second part of today's session is going to be about monetization, where I'm going to talk about Google AdMob. So Google AdMob is an ad network, historically has been an ad network, and we have been trying to rebuild the product, reposition the product, by giving the ability to analyze users for you, for the developers, because Google Analytics will be the core of your decisions in the monetization piece. Understanding your users is really important. And right at the right time is our motto, and we keep saying it. And I'm going to show you a few examples of the ad formats that we are offering today, and how these ad formats are targeting the right users at the right time. And the last piece would be about the high volume demand that we are offering in the market today. So understanding your apps is important, and retention is an important factor that you need to bear in mind. And that's why we need to look into how users are coming and downloading our applications. It could users watch ads, users click on ads, they buy something, they do in-app purchases, and that's why we keep focusing on users. But if we really understand the value that we can monetize for these users, we need to look into the pathway that those users are following before coming to our application.
So that's why audience builder is an important functionality in AdMob. It's actually a powerful way where you can subcategorize your users and take different monetization actions on these subcategories. For example, I understand that for most of the game developers, in-app purchase conversion rate is not more than 5%. And that's where we ask the question, how are we going to monetize the rest of the 95% of our users? That's where we need to focus on where those 5% of in-app purchase users, the users who have been spending money in our applications, are coming from. If we have a highly in-app purchase conversion rate coming from US, then we need to focus on the least in-app purchase conversion markets, such as Brazil, for example, which is a trendy example nowadays. So if we have only 0.01% in-app purchase conversion rate coming from all the Brazilian traffic, that's where we need to focus on how we can monetize this Brazilian traffic with showing ads to these users. And creating audience builder and creating audience builder segments within AdMob is going to help you to show specific ad units to the specific user categories based on geography, demographics, and gender and age. And this will help you to support positive user experience within the application because you can target those users who have spent X amount of money within the X date, within the X amount of time. And also you can reach out to those users, to your users or to your gamers who reached at least level 5 or level 6 within your game. So if you are seeing a spike in your user, in your audience builder category, and if most of your users who have been reaching out to level 5 and who have not spent a penny in your game, most likely you would like to show ads to those users, at least to start monetize within this group. And in-app purchase house ads is a new ad format we have been offering. And what it does is we understand that the basic or the biggest revenue solution or the biggest revenue optimization solution for an app developer is to increase the in-app purchase conversion rate within a game or within an app. And how to increase this in-app purchase conversion rate is the golden question today. And that's why we are offering in-app purchase house ads, which operates just like a product catalog within the in-app purchase offering. And it can allow you to increase the conversions via in-app purchase ads so that you can show these ads within your catalog and you can let the user not leave your application, either buy a product, buy a catalog, or just leave back to the game. This is extremely important, and the difference in between in-app purchase house ads from the rest of the different ad units which is available in the market today is it will not let any user to leave the game after clicking on this ad format. That's why it's providing more than 2% conversion rate in the market, and we have seen successful case study, especially from a Korean game developer. And when we look at the value of in-app purchase ad formats, it can maximize your in-app purchase earnings up to 2%. And when we look at the value of it, so the testing phase with our case study started with offering an in-app purchase offer vault in this example. And we just selected arbitrary sampling from all among our users, and we showed more than 145,000 impressions, 145,000 ads to these users. And at the end, these 145,000 ad impressions brought the developer $107. And in the second phase of the testing stage, we showed these in-app purchase ad formats only to those users who have been identified to be most likely buying a product within your application, within your game. And we showed only 6,000 impressions in this second stage. And these 6,000 ads ended up with $140 ad revenue. And in the last stage, what happened is we created an ad mediation waterfall, which means we combined our AdMob network ad units with the in-app purchase house ads, and it brought more than $587 to the developer. So what I'm trying to say here is, if the average in-app purchase conversion rate is 5%, which is the market average today,
then we are going to keep questioning how are we going to monetize in the most effective and in the most positive user experience way for the rest of the 95%. And in-app purchase house ads is the first step we have taken towards finding an answer for this question. And this is a great successful implementation by one of our developers. So native ads is the second answer that we are trying to focus on, that we have been focusing on in the last 1 year. And native ads is actually trendy in the advertising ecosystem, and especially in the mobile app advertising. Actually, it's not a new term. It has been there for the last 5 years in the desktop side. But in the mobile app side, when we look into the value of the native ads, it's especially good for the developer because it creates a positive user experience. It's great for the user because it doesn't intervene to get the game story or the game interaction. And for the advertisers, it's also great because it creates positive performance indicators. And when you look at the native ads beta as an example, this is how it's going to look like. So it will clearly be marked as an ad because it's different than the content, but the value of a native ad is here. It's going to look like the content. So it's not going to scream like, hey, I'm an ad, but it's going to be look like the content of the application or the game so that the developer would still be able to offer you a positive user experience. And the biggest advantage of the native ads from a publisher point of view, it's going to be offering the highest ever eCPM in the market because we understand that advertisers are going to be bidding aggressively for these type of ad formats. And when we look at the beta stage results of the native ad formats, we see globally more than $7 eCPM for native ads beta. And as an example, Atari, which is a publisher of Google AdMob, have welcomed native ads in one of their games, Roller Coaster Tycoon 4. And this is how it will look like in an exemplary in-app purchase offering. And this is how they offer in-app purchase product catalog to their users. And in the middle, they showed one of the AdMob ads to their users, and which brought them in average per day more than $500 revenue. So TrueWeave is the last bit of ad format that I'm going to talk about today. TrueWeave ad format is a video ad format that you are already familiar with from YouTube experience, which you can skip. And we are bringing in this experience to the mobile application, to the mobile applications, and we are allowing our developers to use TrueWeave ad formats to monetize their traffic for their users. And the last piece that I'm going to talk is the volume that we will be able to offer for the ecosystem today, because we are not only offering native ads, we are not only offering in-app purchase ads. In order to summarize all the ad formats available in Google AdMob today, we are offering banners, we are offering interstitials, which is the full screen image or video ad formats, and we are offering video ad formats, TrueWeave was one of the examples, and plus we offer native ad formats and in-app purchase ad formats that I just talked about. And I'm going to briefly talk about the mediation, because when you think about ad network monetization, you will hear from so many ad networks out there in the market, in the ecosystem, and they will offer their products and their solutions to you to be able to work with you. And as a developer, you might need to work with more than one ad networks, and that's where we need to talk about ad network mediation. Mediation is the capability to mediate with more than one ad network at the same time. And AdMob is offering you a mediation platform, a mediation functionality within the front end, and it will allow you to mediate in between more than 38 partners today that we have been working with. And the idea of mediation is actually to maximize the yield management, to maximize the value of each ad impression that you serve within your application. So every ad network is offering different eCPMs, just like Martin mentioned before than me. And these eCPMs are actually measured on the click-through rate of your ads. So if you show 1,000 ads within your application, and if only 10 clicks have been received after this 1,000 impression, then most likely you're going to end up with a really low click-through rate, which is also going to impact your revenue, your overall revenue.
And ad network optimization under mediation is a feature which can allow you to maximize your yield management and also your overall revenue at the end of the day. And live CPM is also another feature under AdMob mediation, and it can allow you to see the real-time eCPM value from every different ad network that you have been working with. It's a great feature because you can compare these real lifetime eCPM from different ad networks, and you can prioritize those ad networks who were able to offer you higher eCPMs comparing to the others. And direct deals is the last piece of the product suite that you can find within AdMob, because we understand that if you are the developer of a mobile application who have been hosting the majority of the young people here from Czech Republic, one of the mobile operators who is operating in Czech Republic would be really interested to show ads to your users because you are hosting all the young generation in the country. And that's when you need to sign a direct deal with that company. And direct deals can be a little bit hassle, especially when you work with mobile ad networks, because most of the ad networks are not compatible enough to allow you running your direct deals and ad network campaigns at the same time. And within AdMob frontend, you will be able to see a house ad functionality which will allow you to run your direct deals at the same time with the AdMob ad network traffics. And direct deals are also extremely important to grow your revenue as well from an eCPM point of view. And in order to summarize, what I said is Google is trying to build a smart ad ecosystem which is going to be helpful for the users who are downloading your applications, which is going to be helpful for the developers, for you to monetize, to make more money from your applications, and which is going to be helpful for the advertisers because they are targeting the users that you possess in your application, in your games. And this is the three pillars of the ecosystem that Google is trying to build upon mobile applications. And Google AdMob has been in the center of the monetization piece, especially in the ad monetization. This is all from me today, and I'll be here for another 5 minutes if you might have any questions. Any questions? Thank you.